Vymodění, naleštění, ale poněkud staršího data. Řeč není o nikom jiném než o legendárních trabantech. Nestárnoucí vozy se už o tomto víkendu sjedou ve Velkém Vřešťově na Trutnovsku. A tady už vidíte první z nich, trabanti v nejrůznějších barvách, s kytičkami, beruškou i trabant s krtečkem. Jezdí různý trabanty, někteří to mají jakoby sportovní úpravu, tuningovou úpravu, někdo to má jako recesi. Prostě je to zábava, no, koníček. Čuch jsem k tomu trabantu a prostě to je koníček, to je láska, jo. To je normální osobní auto, který má topení. Trabant, automobil, který se vyrábí už 20 let téměř beze změny. Během zítřka jich má na Vřešťov dorazit okolo 100. Já myslím, že pro děcka je to pěkný a ty velký děcka, co s tím přijeli, tak ti se asi baví taky. Perfektní, hlavně tady ty dvoutakťáky, to smrdí prostě a je vůbec úžasný, že to takhle se ještě udržuje.